Ahoj děcka, v prvním čtení dnes zaznívá: ustanovil jsem tě prostředníkem smlouvy lidu. A tak odpověz Ježíši na jeho otázku. Víš, že tvým prostřednictvím se jiní mohou setkat se mnou a já s nimi? A nyní poslouchej, co ti k tomu říká. Ano, je to úžasná věc. Ty jsi spojnicí mezi zemí a nebem, protože ty jsi ve mně a já v tobě. Ani nevíš, jak moc jsi důležitý, jak velké věci díky tobě mohu dělat v životech druhých lidí. Ty můžeš přivádět druhé ke mně a já tvým prostřednictvím mohu přicházet k druhým. Jsi pro tento svět nenahraditelný. Ať vám žehná ten, který je nám neustále na blízku, Bůh, Otec i Syn i Duch Svatý. Amen. Dnes napiš S na 5. pomlčku v bublině u Ježíše.